Ahoj všichni, zdraví Jonder a jsem tady pro vás s dalším videem z Rustu a to je tip a trik na elektřinu a to konkrétně na spotřebiče. Spotřebiče jsou věci, které spotřebovávají energii a má to nějaký význam. To znamená, pokud chcete používat elektřinu, tak to pro vás samozřejmě musí mít nějaký přínos. A ty základní spotřebiče, což je téma tohoto videa, to znamená základní spotřebiče, tak jsou to tyto tři. Není jich moc. Jsem trošku smutný a doufám, že jich hodně přidají. Každopádně jsou docela důležité a pak už záleží hodně na vás, jak je jako správně použijete, protože každý spotřebič jde samozřejmě použít různými způsoby. První spotřebič, který si nějakým způsobem popíšeme, je tady tenhle ten display. Aby display fungoval, tak mu musím přidat nějakou energii. A vidíte, že svítí nula. Display má totiž dvě varianty. On může totiž buď to nějakým způsobem ukazovat, kolik energie prochází skrz něj, což jste viděli v minulém videu, a nebo umí počítat. Což je hrozně důležitá věc, protože jak vidíte, dělám tady takový elektrický okruh, díky kterému budu jakoby počítat set target increment counter, set target decrement counter. Tak. A clear counter. To jsou všechny varianty, co tenhle ten switch jakoby, nebo tenhle ten display umí zvyšovat svoje hodnoty. Podle toho, kolikrát tady kliknu. A umí samozřejmě snižovat svoje hodnoty, což je decrement, až na nulu. Zároveň umí být nastavený, že když docílím třeba pětky, tak se vrátí zpátky na nulu. Takže teďka 3, 4, 5 a teď se vrátí na nulu. Ne? Tak ne. Tak jinak. Proč jsi nevrátil na nulu? Já jsem to nedal potvrdit. Asi ne, tak tam bude desítka. Není tam desítka. What? What do you mean? Trošku jsem to zdupal. Ještě má samozřejmě tady výstup. A ten výstup je aktivní pouze pokud je nad pětku, jestli to říkám správně teďka. Pane bože, proč mi to udělali? Na vanile to fungovalo teda trošku jinak. Navíc mi vybila baterka do pytle. Kolik mají tyhle baterky? Ještě minutu. Já, dobrý. Chce to jinou baterii. Tuhle můžu vyhodit. Tak znova. Vidíte, že by mělo procházet do countru nějaká energie. Prochází. Super. A prochází proto, že tady mám nastaveno pro procházení pětku. Když to nastavím na desítku nebo jedenáctku, tak by procházet nic nemělo. Cože? Právně, ale tady ten counter to nepochopil. Proč? No, každopádně. Abyste chápali, jak to jako funguje, tak připojím tady do okruhu, když přijdu na desítku, tak bych to měl jakoby automaticky zresetovat tím, co jsem tady teďka udělal. Tak, 10. A 0. Jo? Vidíte, že když si tady nastavím vlastně jakoby číslo, které při procházení pustí dál ten proud, jo, pustí ho jakoby skrz ten display, tak ve chvíli, kdy to propustí ten display, tak můžu automaticky jakoby resetovat to počítadlo a zároveň bych měl jakoby průchod tou elektřinou.
čemu to slouží? Uvidíte to ve spoustě mých nějakých aplikací, protože spoustu věcí budu nějakým způsobem počítat a podle toho dělat nějaké další závěry a pracovat s těma dalšíma věcma. To znamená, tady je jenom jednoduchá ukázka toho, jak to funguje. Alias nefunguje, protože jsem si neuvědomil, že tam musí mít clear, aby se to vyklírovalo. A to je jedno. Budeme dělat, že to nikdo neřekl a nikdo to neví. No, každopádně je důležité si pamatovat, že increment a decrement jsou rozdílné věci. Increment jde nahoru to číslo a decrement jde dolů to číslo. Na základě toho vy můžete určité věci potom teda zjišťovat a v případě, že přejdete do fáze nějakého čísla, tak můžete na základě toho pustit proud dál. Například, když si představíte, že budete chtít po každém desátém otevření dveří, dejme tomu, ty dveře zavřít, tak vám může tohleto počítadlo dobře posloužit. Případně, když budete chtít počítat něco jiného, já nevím, třeba počet dnů, který jste v rastu a tak dále, tam byste to ale neklírovali a prostě byste jeli dál a dál a dál a tak dále. A samozřejmě byste museli na to používat tlačítko, případně nějaké jiné další věci. A to si řekneme všechno později. Každopádně teda tenhle ten display má teda dvě varianty, a to ukazování průběhu, ukazování toho průběžného napětí a zároveň má možnost teda mít tu variantu, která počítá. Jo? Takže display, který ukazuje napětí a který umí počítat nahoru dolů, případně se zresetovat. Tak, další věc, co tu mám, je jako výstupní věc světlo. Má to dva vstupy, respektive jeden vstup a jeden výstup, což je hrozně fajn, protože se nám to dobře hodí, kde mám ještě nějaký proud tady, super, že se nám to hodí, když chceme náhodou zapnout světlo. Tada! A když si zapnu dvě světla, tak bych musel teoreticky jakoby k tomu dávat další baterku, ale vývojáři byli chytří a dali nám tady takovou možnost pass through, což znamená projít skrz. A když to projde skrz a takhle to připojím, tak můžu těch vlastně zařízení zřetězit několik. Nezapomeňte na to, že každé zařízení spotřebovává energii, to znamená, když to mám takhle napřímo a baterka mi dává 10, tak můžu na tuhle baterku zprovoznit maximálně 9 světel. Já věřím, že to je pochopitelné, pokud není, tak to můžu zopakovat tím, že se vrátíte o asi 15 vteřin zpět do videa a pustíte si to znovu. Tak. No a poslední teda spotřebič nebo věc, která jakoby funguje v novém systému elektriky, je takzvaný, jak se to jmenuje, door controller, tak. Door controller, pro jakékoliv dveře, jakékoliv vrata, jakékoliv posuvné dveře nahoru či dolů, umožňuje se s těmito dveřmi spárovat. Vezmu si ho, hodím ho tady na dveře a potřebuju na to code lock. Bez code locku, lidi, to prostě nefunguje. Jo, mám tady code lock, nastavím mu nějaký kód, respektive odkoduju ho. Teď když otevřu, tak můžu ty dveře spárovat s tím code lockem. Jo, pokud ho máte zamknutý, tak se vám to nepodaří. Proč? No protože když by náhodou přišel nějaký idiot do vaší báze a měl tenhle ten door controller a sebou baterku, kterou by si postavil někde 30 metrů daleko, tak by se mohl na tenhle ten door controller připojit a pomocí svého napětí tyhle dveře odpojit samozřejmě. Proto je tam ta ochrana, abyste museli zadat nejdříve kódlok, respektive odkódovat ty dveře a teprve potom tam připojit door controller. Door controller funguje velice jednoduše a to tak, že ve chvíli, kdy na něj přijde napětí, tady využiju spínače, které tu mám, ve chvíli, kdy přijde napětí na tenhle ten door controller, jo, mám to připojené, zapnu, ten druhý chci zapnout, padá, otevřeli se dveře. A když to vypnu, tak se zavřu. Je to
dost důležitá pomůcka pro většinu mých aplikací, tady tenhle ten door controller. A uvidíte sami, že se s tím dá jako opravdu spoustu věcí vymyslet a myslím si, že se vám bude líbit ty moje nějaké elektrické blbosti, které budou hlídat vaši bázi, díky čemuž se do vaší báze dostane mnohem méně lidí, nebo tam ani nebudou chtít přijít a tak dál a tak dál. Jinak, když připojím tady door controller na tenhle ten můj skvělý tenhle ten můj skvělý spínač, kterému dám tady energii pomocí téhleté špatné baterky, kterou musím vyměnit. Budu inkrementovat až do třeba 5, nastavím tam jenom 3, ať to netrvá příliš dlouho. Tak, zapínám proud. Proud běží. Mám tady druhý spínač, tím budu inkrementovat na 3. Doufám, ale to připadne špatně, takže na 3. 1, 2, 3. Pane bože, otevřeli se dveře, jak se to stalo? No a tak je to tím, že samozřejmě tam prochází napětí. No a když bych náhodou tamto napětí ztratil, třeba bych oddělal drát, tak se dveře zavřou, což je velmi dobrá ochrana pro to, když se vám vybije baterka, měli byste náhodou nějaké dveře otevřené, tak se vám zavřou. Je to hrozně podstatné, hrozně důležité, tak na to pamatujte. Tak. A to jsou vlastně všechny výstupní zařízení. Takové ty jako základní, jakože dveře, světlo a display. A dále uvidíte, co s těmahle třema blbinkama dokážeme všechno udělat. Takže se těšte, v dalším díle budou tyhle ty krabičky. A ty krabičky jsou super, tak se na ně můžete těšit. A nebo počkat, nebo že bych dal nejdřív tyhle krabičky. No, nebudu spoilovat, však uvidíte sami. Tak díky moc za sledování, mějte se hezky a zatím čau, zdraví Ondra.